Come on, isn't it?
Spalený kamec. Moje lavice. Tancuj, tancuj, vykrucaj. Já bych tančit, vole. Bude jako v disku, bo. Tak jde. Pičo, mi to stíklo na oči. Ten nechce, pičo. Co hraje, co hraje? Tvoje, ne? Tvoje. Čím ty vás tím? No, čus. Co je? Děcko, nemám drobné. Nero nějakou. Ten, já to nahraju. Můžete, hraj. Můžete ho dohnat len pod rukou. Nádherné ticho hor. Kurva. Výzorové ticho. Dřevkou, žížkou, dobrý věkor. To je náš řeš. Kde jí nech s tou vlou? Tam, přiči jou. Máte. O, tady počkej. Nad hlavou